Je tohle vaše první potkání? Myslím, setkání s Vídní. Setkání se mnou. Dneska vás budu totiž provázet. Teda dělám to první, ale co bych pro vás neudělala. Váš pan vedoucí objednal trochu nestandardní prohlídku, ale sám se zdejchl. Já sice vím kam, ale nepovím, protože jsem mu ten lokál naproti sice doporučila, ale nemůžu riskovat takové davy turistů, jako jste vy. Ale vás ostatní mám na mužce a na konci prohlídky bude test. A taky degustace. V tom lokále naproti. No vidíte, zase se opakuju. Bude to prohlídka plná smyček. Už teď mě to nebaví. Dopředu říkám, že některé místa vynecháme, ale o některé bych vás okrást nemohla. Tak třeba Sachr, to je tahle kavárna, před kterou stojíme. A taky dort. A taky jeden člověk. Teda znám ho jen z vyprávění, ale můžu dosvědčit, že s kavárnou ani s dortem nemá nic společného. Lidi tu jezdí pro potvrzení o dospělosti. Skládá se to z několika úkolů. Vystát frontu, nepohladit lipicána, potlačit zídnutí na komentované prohlídce ve Freudově muzeu. To je ta odvrácená strana zákusku. Traduje se, že jedna cukrářka každý večer zašívala do rubu dezertu klíč od její komůrky a kdo ho vyplivl, ten stornoval vstupenky do koncerthouseu. Princezna se zlatou hvězdou na čele byla nejspíš taky niterně zvrácená. Ale co to plácám, to nejspíš není pravda. Nacházíme se na Heldenplatzu, aspoň myslím. Je to strategické místo pro pořádání demonstrací všeho druhu. Vidíte tam ty lidi? Tak ti jsou pro. A tamti? Ti jsou proti. A teď přijde srdceryvná historka. Jako ze života ostatně. Jste připraveni? To si tak štráduju po Mariahilfestraße, pokuřuju co nádech, to minus den života. Cesta od popelníku k popelníku. A z ničeho nic. Mi uletí splašená jiskra a zapálí kolem jdoucího pudla. Takže si umíte představit, že to byla nejdražší cigareta mého života. Paničce zpopilavěl obličej i kostýmek a já měla před očima hned několik děsivých scénářů. Co když po mně budou vymáhat odškodnění? Dá se stavební spoření resuscitovat? Mám jako nelegál šanci na slitování, když ne práva? A když už jsem přemýšlela, co cizího bych mohla prodat, panička mi začala vysvětlovat, že to, co jí stéká po tváři, jsou slzy štěstí, neboť se jí velmi ulevilo. Pudl měl prý rakovinu a já ho zbavila utrpení. Byla to rychlá smrt. Bezbolestná ne, ale rychlá. Splanul jako chmíří pampelišky, z prudka vysoko pomalu dolů, saze ulehly na chodník a obkreslili pudlův stín. Aspoň se ušetřilo za kremaci. Zde se prosím zastavme. Toto je odpadkový koš. Ano, tak to skutečně vypadá odpadkový koš ve Vídni. Designové umučení. Žal monarchie, dámy a pánové, ale ty drobky v něm mají hodnotu zlata. Obaly od lintek se lesknou i přes tu plechovou krustu. Slítávají se tu holuby, já a koně. Nikdo z nás si neumí pomoct. Když si objednáte kočár do Vídně, rozhodně nečekáte, že zaparkuje zrovna tady. Ale podívejte, když se ten vršek takhle odklopí, tak se tam vleze i koňská hlava. Vy máte taky docela velkou hlavu, nechcete to vyzkoušet? Tak ne. A nyní račte pohlédnout nalevo. Prohání se tam totiž lipicáni. Vlevo, hodně vlevo, vzadu vlevo. Máte je? Máte je? Vzhledem k tomu, že se nesmí krmit ani hladit, nemáme žádný důkaz o tom, že to nejsou hologramy. Pojďte. Já vám ukážu, komu odzvonilo. Kromě mého líbezného hlasu vám nabídnu i jiné auditivní podněty. To je slovo, co? Ale nebojte, nebude vám v hlavinkách rezonovat příliš dlouho. Za chvíli bude celá. Stefansdom. Dotáhl to až na manerky. V případě tohoto chrámu plní střešní tašky funkci šupin, tedy jakéhosi brnění proti víře v atomový kufřík. No pohleďte nahoru, ale nepřeháníte to, slečno, tam už začíná nebe. Tiše, tiško. Šš, slyšíte to? A teď bude cililink. Slyšte, kdo pak stojí za tím hromovitým bimbam Stefansdomu? Quasimodo v Lederhose? Bim bam.
Tenhle pochodový bubínek má grády, cítíte ještě uši? Dokonalý opak rolniček. Takové vyzvánění mají nejspíš 4 jezdci apokalypsy jako budíček. Dobré ráno, vzhůru do sedla, na zázrak je pozdě, přátelé. To už musí být opravdu hodně hodin. Je čas? Ocitáme se u Branhofburku, je to místo, kde Marie Terezie psala dějiny a František Josef podepisoval různé věci, neptejte se mě. Vždycky se mi líbilo, že čím blíž jdete, tak tím větší je. Naopak tam z toho balkónu už je docela malinkatý. A tam z toho musí být taky super výhled, ale to nemůžu dosvědčit. Tam jsem nikdy nestála. Ale schválně, pojďme se tam podívat. Bude to něco jako zlatý hřeb prohlídky, hříbě večera. Máte se na co těšit?